Vítám vás u dalšího dílu z naší série za Sportové Football Manager 2023. Dnes začínáme na profilu Romana Horáka, což je záložník z U19. Proč? Protože má obličej, získal nový obličej tento hráč a máme tu více lidí, kterým jsem nahrál obličeje. Jako další je útočník z U19 Hynek Hruška, protože myslím si, že o něm bude v budoucnu řeč, vzhledem k tomu, že má za 9 zápasů 21 gólů, tak si myslím, že o něm bude dosti zmínka v následujících dílech. Další je trenér U19 Jan Kopáňko, potom trenér B týmu Michal Horňák, dále je to vedoucí fyzia Jitka Marhanová, potom náš scout Kosta z Manilas, Kosta Emanuinezumnezu, takže Kosta. Dále Tomáš Rosický, samozřejmě sportovní ředitel, toho všichni známe. Potom Christian Klarup, což je fitness coach. Dál další fitnessák Tomáš Malý. Potom jaksi mentální coach Marián Jelínek. Následně asistent, můj asistent a nynější asistent trenéra Priského Tomas Norgaard. Nejnovější zprávy hovoří o tom, že by Tomas v reálu mohl Spartu opustit, vzhledem k tomu, že dostal nějakou nabídku z Dánska, aby se mohl stát hlavním trenérem. Tak uvidíme, jak to dopadne. Potom je tu další náš asistent Luboš Loučka. Dále Steven Foyston, což je vedoucí jaksi výkonnostní analytik. A Jaroslav Hřebík, samozřejmě, jakožto vedoucí našeho mládežnických organizací. Poslední, koho jsem dodal, je náš nejnovější scout Freddy Ljungberg, který má na starost, jak jsem říkal, ty severské země. Abych nezapomněl, vám ukážu góly zápasu, který jsem odehrál mimo záznam s Teplicemi. Jak vidíte, vyhráli jsme 2-0, mnoho zeleného, tak se pojďme podívat na ty góly. Už ve druhé minutě otevřel skóre Tomáš Čvančara po skvělé nahrávce Jakuba Peška, kdy ho poslal do úniku a ten se před gólmanem nemýlil, takže hned za začátku utkání jsme vedli 1-0 a tady je obrovská chyba, která se stala na trase gólman a hráč Teplic a Peša dal neuvěřitelný druhý gól. Je to tady, jsme v Maďarsku, v Kisvárdě. Kisvárda, což je tým, který má stadion ani ne pro 3000 diváků. Díky tomu já nesnáším například konferenční ligu, protože to je humus, tyhle ty týmy, aby hrály v Evropě. No hate. Dneska Suchomel nastupuje poprvé, debut za Spartu, Gedeon. Uvidíme, jak si chlapci povedou. Čoustka posílá na zeleného, zelený. Vysouvá Minčeva, který se nám vrací po zranění. Daněk! A tyčka! Skvěle Dáňa. Zelený má standardku. Kope na bránu, ale spíš ji přestřelil. Jak to ztratil balón Janis. Janis pádí na bránu, střílí, ale i ten míří nad. Navrátil v kombinaci s Armočkým. Navrátil dává na Mešanoviče a Jasmin Mešanovič otevírá skóre a Maďaři vedou v tuhletu chvíli 1-0. Bohužel zatím se náš hodně obměněný tým moc do velkých příležitostí nepropracoval. Tady si poradili velmi dobře, musíme pochválit tuhletu nahrávku Navrátila, který dal na volného Mešanoviče a prostřeluje holce. Sogor z levé strany vede si balón, proti němu Martin Suchomel. Suchomel se snažil ho nějak obrovnit, ale nepovedlo se mu to. Harsa pástřilí, ale vedle. Do druhého poločasu budeme muset střídat Martina Minčeva, který v tuhletu chvíli si trochu obnovil své zranění a tak tam půjde Jakub Pešek, protože tomu se daří velmi dobře. Uvidíme, co bude s Kuchtou, protože ten je v tomhle zápase absolutně ničemný. Tak doufám, že se nám trošku rozjede. Carlsen zprava. Zablokován Peškem, výborně Peša se vrátil. Fejes. Střílí, ale tohle má holec. Suchomel z pravé strany posílá na Jankta.
Uvidíme, co vymyslí, je doplněn Suchomelem. Gedeon, Gedeon zpátky k Jangtovi, Jangt to posílá na Kuchtu, Kuchta pálí a je to 1-1, Kuchta vyrovnává, avšak je tam možnost offsideu, je to offside goal, není uznán, Jakub Jangto pravděpodobně poslal, ano, tady Kuchtu do offsideové situace, to je škoda. Sáček bude zahrávat rohový kop, Michal Sáček se snaží najít Čvančaru, ale ten přestřelil. Panák rozehrává na Wiesnera už v samotném závěru tohoto zápasu. Ten posouvá dlouhý balón až na Peška. Pešek Čvančarovi a Čvančara dává gól. Doufám, že tohle to offside není. Vypadá to, že je. Takže bude opět tento gól neuznán. Jakub Pešek. Oh my god. To je neuvěřitelný kousek. A Tomáš Čvančara obráno gól. To je strašná škoda. Kundrák rozehrává. Tady Sáček. Karabec pošle zpět k Holcovi. Filip Panák. Sáček rychle. Pavelka a Karabce. Opět Čvančara pálí z dálky a trefuje jenom spojnici nebo břevno. Tak to je zase škoda. 93. minuta už je pryč, takže už jsme za nastavením a Sitku ještě zdá se to potahá pěkně, takže jak rozehraje, tak bude nejspíš konec tohoto utkání. Je to tak, rozhodčí ukončuje tenhle ten zápas. Bohužel jsme si odvezli z Maďarska prohru 1-0. Ve výsledku to bylo celkem asi vyrovnané utkání, jak můžete vidět na tom grafu tady vpravo. A bohužel, no, hodně jsme obměnili sestavu, avšak aby Young to měl 6,3, to bych teda úplně nečekal. Zřejmě máme trošku problém s tím se do takovýhle zápasu proti slabším soupeřům namotivovat. Bohužel i Gedeon nás zklamal 6,4, nebo Daně, který dostal důvěru 6,4, ovšem Martin Suchomel sedmička. Takže to je velmi, velmi pěkné. No nic, tak jdeme dál. Slavie prohrála s Baníkem v dalším kole Fortuna ligy 1-0, rozhodl Alomáši, což hraje rozhodně nám do karet, protože my v tuto chvíli máme o 3 zápasy méně než Slavie. To znamená, Slavie má 26 bodů, my máme 22 teoretických dalších 9 bodů pro nás. Tím, že vyhrál Baník, tak se nad nás posunul, tak je tam Slovácko, to má zápas taky méně, je to tam docela nadupaný tady nahoře, ovšem další super výsledek pro Viktorii Plzeň, 0-3, tentokrát s Mladou Boleslaví, kde dal gól Karafiát a Škoda dvakrát, znamená Boleslav 10. a dámy a pánové Plzeň v tuhletu chvíli 14. To je neuvěřitelný, podíváme se, jak Plzeň má ty, a už to tam možná zahlédli, a nový trenér Viktorie Plzeň, takže byl odvolán Michal Bílek. A proti Boleslavi vstřelili 0 gólů, proti Bohemce vstřelili 0 gólů, proti Sigmě vstřelili 0 gólů, proti Spartě, proti nám 0 gólů, proti Liberci 0 gólů, proti Teplicím 0 gólů a proti Hradci dali 6 gólů. Tak to je neuvěřitelný sešup. Z 6 vstřelených gólů v jednom zápase v lize k 0 vstřeleným gólům, což trvá. Takže oni naposledy v lize dali gól 28. srpna a máme 9. října. To je fakt neskutečný. V té Evropě, no tady prohra, tady remíza, tady to taky nějak ukopali, remíza. A tady Michal Bílek se pakoval. Tady pan Maurice Achu, což je hrou generovaná postava, který byl angažován Adolfem Šátkem jakožto Head of Youth Development, ta samá pozice, jako u nás dělá Jarda Hřebík. Musím říct, že celkem jako slušnej týpek. Tak v tuhletu chvíli přebírá Plzeň a uvidíme, kdo ji bude trénovat. Michal Bílek byl tedy vyhozen po jednom roce a 152 dnech. Jeho win ratio tuhletu sezónu, win percentage, prostě úspěšnost vítězství jenom 28%, což je samozřejmě strašně málo. Nejživějším kandidátem na nástupce Michala Bílka je v tuhletu chvíli Pavel Hapal,
který je nezaměstnaný, protože v tomto sejvu, který jsme začali, je ještě Pavel Vrba trenérem Baníku. A druhým takovým hned v závěsu, ale možná protože je zaměstnaný, tak to bude třeba větší překážka, je Vlado Weiss ze Slovanu a Svatopluk Habanec, ten je další. Jdeme na to, další zápas Fortuna ligy, tentokrát na Letné proti Sigmě Olomouc. Tady je naše sestava, na křídlech bude Pešek a Haraslín, v útoku samozřejmě Tomáš Čvančara za Olomouc, Rusek a Mojmír Chytil. Krejčí k Serencenovi, Serencen do středu hřiště na Sáčka, Sadílek se vyhnul svému obránci a vyslal dopředu Haraslína. Haraslín z pravé strany bude centrovat, ne, dává pod sebe na seběhnutého Krejčího. Krejčí na Peška, Pešek pálí Čvančara ještě, ale gól to nebude. Olomouc se ubránila. Heyer vhodí tenhle ten out, Sáček, Heyer na Sadílka, Sadílek pálí a Macík chytá. Heyer ze standardní situace střílí, ale je to zablokované. Bude to Roh. A Rohu se bude asi postaví, ano, bude zahrávat Roh Kasper Heyer. Uvidíme, co vymyslí Heyer. Už to tam posílá Čvančara, Macík. Holec bude rozehrávat odzadu na Martina Vytíka. Vytík dlouhým balónem přináší k Vinheimovi. Vinheim už má žlutou kartu, takže si bude muset dávat pozor. Taková rozvážná kombinace vzadu, Heyer poslal do středu hřiště na Sáčka, Sáček vrací na Vytíka, Heyer se přesouvá dopředu, ještě Kasper Heyer úplně sám jde, uvidíme, jestli se mu povede odcentrovat, ale ano, daří se mu velmi vysoký balon až k Haraslínovi, ale ten míč ztratil, Rusek to otočí na druhou stranu, ale bude zablokován pravděpodobně Kasperem Heyerem. Takže ještě Rusek, ještě furt Rusek, vše. Ventura pálí a Denis Ventura dává gól, prostřeluje Holce. Bohužel naše obrana absolutně nezvládla tohleto, ač to nebyla nějaká mega šance pro Olomouc, tak stejně skóruje. A vypadá to, že tady máme nějaké černé období. Nezvládli jsme zápas v Maďarsku a teď se nám to tady celý sesype. Tady ta středová řada úplně volná, nikdo se s nimi nevrátil, naprosto hanebné. Zivčáka obral Pešek, výborně Pešo, pojď, neboj se, pojď do středu hřiště. Čvančara má tam úplně volného Haraslína, Haraslín se snaží dostat k bráně, střílí, ale je to stečované, bohužel. Uvidíme, co se stane teď po Rohu. Roh bude zahrávat samozřejmě Kasper Heyer. A Heyer už to tam posílá, snaží se najít Čvančaru, ale Čvančara je zablokován. Michal Sáček vrací k Vytíkovi, Vytík pálí a bude to co? Bude to další Roh. Kasper Heyer bude zahrát tenhle ten Roh. Už to tam letí Vytík, ale v hlavičce se nedostal. Rusek se dostává do šance, když mu tam propadl balón, střílí, ale tohleto Holce zrovna neohrozí. Jakub Pešek přesouvá balón do vápna Olomouce, ale tam našel jenom zmrzlého. Navrátil, zablokován výborně Vinheimem a ten vyslal Haraslína. Haraslín se otáčí, centruje na Sáčka, velmi zvláštní možnost Čvančara, ale Macík. Serencen, Vinheim. Vinheim si bude nabíhat. A taky, že se mu povedlo i zaběhnout za obranu. Sáček a Macík ho vychytal. Heyer a jeho další Roh. Tentokrát na Sáčka, což není úplně ta nejlepší volba. Měníme naši taktiku, zkusíme to na 4-4-2. Do hry se tedy dostane Jan Kuchta a uvidíme, snad nám to přinese něco. Martin Vytík v samotném závěru, už bude konec zápasu, se snaží o něco s Čvančarou, Čvančara to se snaží poslat na Kuchtu, ale vraštil, mu to zablokoval Brajte nakopává na Ruska, Rusek se dostává tomhle balónu, ale tady bude Holec
Holec se tam málem srazil s vlastním hráčem, rozehrál velmi, velmi dobře, ale nepovedlo se mu to dostat k Jangtovi. Pokorný vraštil, má tam Poulola. Kombinace s Poulolem se mu zatím vyplácí, protože to chlapci v klidu zvládají. Macík se snaží dostat balon ke Slámovi a tam je Harastín výborně. Kuchta naprosto úplně pitomně na Čvančaru. Čvančara kombinuje s Kuchtou. Kuchta se dostává do šance, střílí, ale střela je zablokovaná. Kasper Heyer z levé strany pálí a protáhnul Macíka, bude to roh. Heyer, úplně poslední asi šance Sparty v tomhletom zápase. Heyer, už to tam letí. Čvančara, Macík, Kuchta, gól, 1-1. Kuchta srovnává, ještě se tam ale bude řešit offsideová situace pravděpodobně. Nicméně tenhle ten bod by byl úplně zlatý. Je to tam, gól je uznán. Musím říct, že Matúš Macík zaslouženě patří k nejlepším gólmanům v lize. On v tuhletu chvíli má nejvíc nul, nejlepší snad úspěšnost zákroku a tady vidíte proč. Neuvěřitelný Macík. Tak po mé hoši nějak to doklepem, hlavně neinkasovat na 2-1, protože to by bylo opravdu, opravdu přísný. Poulolo podrží balón, písný konec a rozejdem se s bodem, ne? Ten blok ne, dobře, Brajte. Poulolo dává dolů k Vraštilovi a je konec, rozhodčí píská konec. Tak nakonec nám to přineslo remízu. Bohužel, jak vidíte, byli jsme jednoznačně lepší tým. XG 2,76 pro nás, 0,5 pro Olomouc. A Macík, prostě neskutečný Macík, ten je podržel opravdu těžce s Ruskem, vlastně nejlepší hráči Olomouce. Projíme trochu tréninkové jednotky, určitě se budeme soustředit na tu útočnou fázi. Přidal jsem tam tady chance conversion, to znamená jako nějaké proměňování šancí, aby jsme trochu zlepšili. Vzhledem k tomu, že jak říkám, měli jsme skoro 3 XG, dali jsme jeden gol, tak snad se zlepšíme a pojďme na Maďary. Je tady odvěta v rámci skupiny Evropské konferenční ligy proti Maďarům. Dneska nastupuje na hrotu Kuchta, takže Čvančara už má velmi velký injury risk, je tam velká pravděpodobnost zranění. Tady jsou Maďaři, opět hraje Mešanovič, Navrátil nebo Arnočky. Tak uvidíme, doufám, že tentokrát je smetem. To žádné velké smetení se nekoná, protože tohle je první šance, kterou tady vidíme a máme pomalu konec prvního poločasu. Vinheim na Pavelku, Pavelka kombinaci se Sadílkem, Harastín výborně si se běhl, posílá na Jankta, ale ten tam zamrz, nic neudělal. Odkop od brány, Sadílek se dostane k tomuhle balónu, Sáďa centruje až Harastín hlavičkuje a Kundrá chytá. Čouska předskočil Maďara, Pavelka, Jankto pálí, ale je to zblokované. Zelený dostává dopředu Harastína, Harastín dává zpět zelenému, ten centruje. Kuchta, Jankto ale špatně zpracoval, špatně. Bohužel, šance pro maďarský tým. Sogor, Karabec ho skvěle se s ním udržel. Jankto zahrává standardní situaci. Centruje, ale příšerný centr Jankta. Kuchta, Jakub Jankto, zpět v akci. Střílí na Kundrátka, Sadílek, ale nepovedlo se to dostat do té brány. Zvyšujeme tlak, Sadílek, Vinheim, zpátky na Pavelku. Pavelka centruje na volného Harastína, ten hlavičku je na bránu, ale je to nad. Karabec dává Sadílkovi, Harastín, to prováhal, nabíhal ti tam Kuchta. Zelený, Harastín se snažila centrovat, ale obrana zblokovala. Harastín ještě, výborně, Harastín na Kuchtu a Kuchta dává gól, doufám, že to není offside. Kuchta dává gól
a vedeme 1-0. Nakonec Hrastín se tam dostal k tomu míči, který tady nakopl jenom do obránce. Oni ho vrátili Hrastínovi, on se to zase tak zvláštně odrazilo. Hrastín dával pod sebe a Kuchta výborně. 1-0 vedem. Jakub Jankto bude zahrávat rohový kop. Jankto posílá to tam. Našel čelůstku asi, ale je to nad bránou. Janis ke Kovo. Kovičič, Janis. Anočky je zraněn, což je dobře pro nás. Dlouhý nákop na Sogora. Sogor pálí a je to gol, prostřeluje Holce Viktor Sogor. Z takového úhlu a povedlo se mu dát gol, takže naplněná Letná diváky vidí velmi, velmi nepěkný gol. Bohužel míč je v síti. Tady náběh Jarda Zelený úplně nepokryl to Sogora. Aby si to Sogor hodil dobře a tohle to nemůže ho let spustit. Velká chyba. Zelený, Jarda Zelený míří dopředu s balonem, kombinuje s Hrastínem. Hrastín na krabce, Karabec vysouvá Zeleného, Zelený musí dát pod sebe na Kuchtu. Je to tak, Kuchta dáváme gol 2-1. Výborně, Zelený odčinil svou chybu u inkasovaného gólu, vysunul se kompletně sám dopředu, potáhl ten balon, obrana Maďaru ho vůbec nezachytila. Tady dobře, Karabec jedničky zrychlil tu hru, Zelený skvěle pod sebe a úplně volný Kuchta dává druhý gól. Zelený, dlouhý out do vápna Maďarů, ale ty to zvládli dobře, poradili si s touhletou situací. Tady bude Filip Panák, který dá k Tomáši Wiesnerovi. Wiesner posune k Janktovi, Jankto zasekne balon, Pavelka opět, Wiesner výborně overlapuje. Wiesner nemůže asi tady v tuhle chvíli nacentrovat, teď by možná ne, prováhal to Jankto posílá na Karabce a střela je zblokována. Čelůstka, dlouhý balon k Wiesnerovi, už bude konec zápasu naštěstí, ježišmarja Wiesner, ale výborně Jankto, ale ještě sitku to tam zachránil Kundrák. Drží balon, uvidíme co udělá, rozehrál nakrátko, centr, Panák, skvěle Jankto, Sáček, Daněk. Jankto vrací Sáčkovi, Sáček zase na Jankta, Jankto vysílá Wiesnera, který se dostal dopředu, ale Maďaři to zablokovali, už by mohl být konec, pískej konec, nenatahuj to, moc nás tady nešponuj. Teď se Maďaři ženou dopředu ve velkém počtu a střela je zablokována. A je konec, dámy a pánové, a je konec, rozhodčí píská konec tohle zápasu, vyhráváme 2-1 díky gólům Jana Kuchty. V tom druhém poločase jsme se významně zvedli, jak můžete vidět tady, bohužel ten jeden velmi smolný gól, který inkasoval Dominik Holec, 6,6 hodnocení hovoří za vše, Kuchta nejlepší hráč samozřejmě, 2 góly 8,4. Fanoušci Sparty tady ve hře by si přáli, aby Kuchta byl odkoupen za těch 177 milionů korun nebo kolik, no tak ještě uvidíme. A tohle to je konec této epizody, bohužel jsme si připsali první prohru v mistrovském zápase v této sezóně proti týmu, proti kterému bych to vůbec nečekal, což byla ta maďarská Kisvárda. Poté jsme tak nějak, dejme tomu se štěstím, vyremizovali zápas Olomoucí a poté se nám povedlo vyhrát 2-1 nad Maďarama doma. Nebyla to nějak extrémně úspěšná epizoda. V příště uvidíme Chrudim hodím mimo záznam. České Budějovice, ty jsou někde nižší, 15. v tabulce, to dám taky mimo záznam. A v příští epizodu začneme s Young Boys Bern, který jsou první v naší skupině. Pak si dáme Jablonec a dorazíme podzimní část sezony proti Hearts. Pokud se vám tato epizoda líbila, nezapomeňte dát like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a do příště se mějte. Čau.